Dobrý večer, vážení přátelé. Tak tady máme zase pondělí a bylo rozdílné počasí. V dole v Polabí bylo dneska po polední krásně slunečno 17 stupňů. Tady u nás pršelo, foukal vítra bylo 9. Takže tady vidíme aspoň ty rozdíly a stejné rozdíly vidíme i Myšlení lidí, stejné rozdíly vidíme i v publikování informací v médiích, protože já jsem se díval velice krátce, protože jsem neměl čas, ale na tu, na tu demonstraci, která byla v Praze v sobotu, a viděl jsem i fotografie, a bylo tam zase dost lidí. Já jsem se nikdy nedočetl, ani jsem to, abych se vám přiznal, o tom nepátral, kolik tam bylo lidí ale bylo tam dost lidí. No ale za to jsem si přečetl článek paní Cirokové, kterou já považuji za největší prolhanou novinářku ve seznam zprávách. Z vlastní osobní zkušenosti vím, že si strašlivě vymýšlí a lže. No a ta tam zkrátka psala proti té demonstraci hrozným způsobem. Ani jsem to nedočetl, protože to nemá vůbec smysl. Jedná se ale o to, Veškeré tyto demonstrace jsou velmi důležité, já to říkám pořád. Jsou velmi důležité, aby ukázali vládě a jejich příznivcům, že jsou tady lidé, kteří spokojeni s touto vládou nejsou. Podle všech ekonomických, politických a mezinárodních ukazatelů, Tahle pětikoliční vláda je nejhorší vláda, kterou tady máme od roku 1989. A já jdu ještě dál, já bych řekl, že ani protektorátní Háchova vláda nebyla tak protilidová, protičeská, jako je vláda premiéra Fialy. A ono to už mezi nimi trošičku začíná vřít, protože pan. Stanjura už se vyjádřil a unikly nějaké informace i od pana ministra Síkely, jinak je to neviditelný minister, ani mnozí z vás nevědí, kdo to je a čeho je minister obchodu a průmyslu, tak tam dokonce už se objevili v těch uniklých zprávách, těch sms -kách, kterou omylem rozepsal přes WhatsApp, takže je potřeba, aby to vzali do ruky. Já se vůbec nedivím, lidi, kteří, kterým opravdu by mělo jít o národ, o stát, o ekonomiku českou, tak by se měli chovat jinak. Ve všech ukazatelích jsme na tom nejhůře z Evropy. Máme nejvyšší ceny elektřiny, nejvyšší ceny potravin v průměru máme jedny z nejnižších mest, máme jeden z nejvyšších odchodů do důchodu, zkrátka všechny negativa, která se na této Evropské unii a jejich členských státech najdou, tak platí především pro nás. Máme taky největší státní dluh. Například v rozmezí leden až březen tato vláda udělala tak vysoký dluh, jaký nebyl v československých a českých a historických ekonomických análech zaznamenán. Vyčítala tato vláda a její poslanci minulé vládě Andreje Babiše, když byli v opozici, že zadlužuje stát. Bylo covidové šílenství. Ti Tí, tíž poslanci, kteří tehdy pranířovali Babiše, a to nejsem Babišův Babiš už příznivě sání advokát, ale oni ho, to jsou fakta, pranířovali za to, na jedné straně, že zadlužuje zemi, a na druhé straně ho pranířovali proto, že když kvůli těm covidovým šílenstvím a nesmyslným opatřením dával náhrady těm podnikatelům, že je dával malé a že jich měl dávat víc. Takže oni si v podstatě protiřečili. No a teď to uchopili do moci a já se, člověk se nestačí divit, co se všechno tady děje. Oni dělají opravdu podle, zřejmě podle nařízení, všechno proto, aby se česká vláda, český stát a česká ekonomika zhroutila. Je to naprosto nesmyslné, když si na druhou stranu uvědomíme, a znova teď vycházím z toho, co oficiálně říkal Andrej Babiš ještě jako premiér, když mu Angela Merklová to byla také ještě ve funkci vyčítala, že se Česká republika brání dvou procentům HDP na zbrojení, tak on tvrdil, že Česká republika 800 miliard až bilion korun ročně odchází z České republiky do zahraničí kompletně. To znamená poplatky do Evropské unie, poplatky do NATO, poplatky na všelijaké nesmyslné, nesmyslné projekty, jejich jsme součástí OSN. Další poplatky jsou vysoké do OSN, které podle mého názoru je naprosto nefunkční a Spojené státy na něj úplně kašlou, stejně jako nebyly součástí Spojených národů před druhou světovou válkou, i když je spoje, ten spojené národy, tu organizaci organizoval Theodore Roosevelt tehdy, tak Spojené státy tam nevstoupily, protože jim to kongres neodsouhlasil. A nyní tam tedy jsou v OSN, ale vyloženě na něj kašlou. No a tato vláda, už jsem se doslechl od paní Černochové, že 2% nazbrojených v současné době HDP, takže to je hrozně málo, že se bude muset přitlačit. Na jednu stranu si sami přidávají peníze, protože to je podle zákona, ale povinnou valorizaci důchodců novelou zákona zrušili a okradli tak důchodce. Přičemž ceny jednotlivých komodit v potravinách, v základních potravinách, rostou hrozně moc nahoru. Nedávno se vysmívali Tomio Okamurovi ve sněmovně, když požadoval, bohužel má jenom 20 poslanců, aby byli velkými červenými písmeny označili všechny potraviny, třeba mouka nebo strouhanka, já nevím co ještě, kde jsou rozemletí brouci. Aby to člověk, spotřebitel, nemusel hledat lupou a nemusel místo, aby to nakupování netrvalo celý den. Oni se mu vysmáli. A teď si představte, že já jsem viděl video a nevím, jestli je to fake nebo jestli je to skutečné video, ale viděl jsem video ze školky, jak tam dětem nutili brouky, nějaký pražený cvečky, nebo co to je. No děti se samozřejmě spěčovali. Je to něco příšerného, co tato vláda s námi dělá. Proto je dobrá každá demonstrace proti této vládě. Ať ji pořádá kdokoliv, ať můžeme mít k němu výhrady jakékoliv, je to z mého hlediska jsou všechny ty demonstrace potřebné, aby ta vláda viděla, že jsou lidé, kteří s ní nesouhlasí. Na druhou stranu je bláhové domnívat se, že v sebe větší demonstrace přispějí k pádu této vlády. Tahle ta vláda si z těch demonstrujících dělá eh, asi tolik jako zonského deště nebo zonského sněhu. Vůbec nic, protože je to úplně jedno, na lidech ji vůbec nezáleží. Důležitější je ta má první informace, že už pan Staniura, pan Síkela, už eh, tedy minister financí a hospodářství, už uvažují o tom, že naprosto nekompetentního premiéra bude potřeba zřejmě vyměnit. A teďka se jedná o tom, zdali to povede, jestli to vůbec dotáhnou, to nevím. Oni dostanou příkaz a budou asi mlčet, protože samozřejmě tu vládu řídí, řídí americká ambasáda a Berlín prostřednictvím Bruselu. Tak jsem zvědav, jak, so, jak tam bude tento tento jev, té nespokojenosti, jak to bude expandovat, a jestli ty ministři, ty, kteří se eh, už bouří trochu proti fialově vládě, proti jim v, v, v způsobu vedení té vlády, tak jestli je spacifikují nebo jestli vytrvají, uvidíme, jak to povede. Protože já tvrdím jednu věc, vážení přátelé. Nic jiného, nežli vnitřní rozkol pěti koalice, který by vyústil v tak veliké rozpory a rozbroje, že by sami tito pěti koaličníci sami sebe potopili a rozpadla se ta vláda, nic jiného k pádu vlády ne, ne, nepřizpůsobí se k tomu. Zkrátka nezaviní pád vlády nic, i kdyby byla milionová demonstrace. Na druhou stranu, pokud by se nedělaly ty demonstrace, tak samozřejmě takový ti nohsledí, ti chci válkové, kteří píší do těch diskuzí ať už za peníze, nebo z vlastní blbosti, anebo taky ze snahy se někomu zalíbit, aby dostali nějaký dobrý místo v neziskovce, což jsou taky takové případy, tak ti e, ti svým mažou med kolem pusy, a ono by to vypadalo, že jsme tady spokojení. Nejsme spokojení. Takže demonstrace jsou z tohoto důvodu velmi potřebné. Ale myslet si, že jakákoliv velká demonstrace, pochod, živý řetěz, blokace nějakých úřadů, že to přispěje k pádu vlády, ani v nejmenší. Ani v nejmenší. Musíme si uvědomit jednu věc. A zase buďme racionální. Vycházejme z. Voleb. Poslední troje volby. Stejné nebo větší odpory, taková je ta, ta skupina těch lidí, tady byly. Pak byly volby, a jak dopadly, všichni víme. Všechny tři volby dopadly špatně. Vůbec těm lidem, co jí volili tu pěti koalici, samozřejmě určitou, určitou roli tam hrála manipulace. To já jsem přesvědčen o tom, to mě nikdo nevymluví, že a znova opakuji, Andrej Babiš není můj šálek kávy, ale přesto jsem přesvědčen, že vyhrál o volby on a že tam byla manipulace s, hlasem, s, hlasami, s hlasy, manipulace tam byla s volebními výsledky, tak, aby to vyhrála pětikolka, tedy konkrétně u těch sněmovních voleb to vyhrála trojkoalice ODS o TOP 09 a KDU ČSL. Po pár desetin, ale vyhrála. To musela vyhrát. Takže já jsem tady přesvědčen, že, ten, že to ano vyhrálo volby, kdyby byly, nebyly byly zmanipulovány. A že byly zmanipulovány, o tom jsem přesvědčen. A budou čím dál tím víc. Nic méně. To samé to bylo s Petrem Pavlem. Vzpomínáte si jistě se mnou všichni, že hlavní favoritkou byla paní Nerudová. Ta se odepsala, ta, ta, byla všude. Já, když jsem jezdil do Prahy, tak tam byla všude, na každém nároží byla fotka paní Nerudové a, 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 a ona se tam měle usmívala a tohle to, stejně jako před časem Čaputka na Slovensku. A já jsem si říkal, to je hlavní favoritka. No jenom, že se ukázalo, že ona je totálně pitomá, protože na rozdíl od Čaputové, která se držela zpátky, tak tahle ta paní se v podstatě, řekl bych, prořízla. Takže, a teďka řeknu, takže oni ji samozřejmě museli odstranit. Ale v době, to si vzpomeňte, že to tak bylo, v době, kdy ona byla hlavní favoritkou, tak se najednou začali objevovat. Na Petra Pavla negativní věci z dob jeho působení v armádě. Dokonce jsem na mainstreamu tehdy četl, že Petr Pavel vstoupil do komunistické strany v 87. roce, když my všichni, starší ale zkušenější, jsme věděli, že už začíná k tomu socialismu a komunistické straně Československa zvonit hrana. Všichni jsme to viděli, tedy ti, kdo se o to zajímali. A on tam vstoupil. Vystoupil v roce 91. Většina těch straníků hned v 90. roce, jakmile zjistili, že ta v uvozovkách revoluce ve skutečnosti předání moci na programované a spořádané předání moci, takže to je nevratné, tak většina těch přebíhačů a převlíkačů kabátů v zahodila stranickou knížku než začátkem roku 90. Pan Pavel až v 91. A to ještě zřejmě na něčí poput. A najednou se to zase všechno otočilo. Paní Nerudová se provařila. Paní Nerudová ta v těch diskuzích v podstatě zaprvé byla tak směšná jako předtím, byl směšný pan Drahoš s tím, jak musel mít na, na slouchátku, aby mu napovídali v odpovědi, protože ten taky nic nevěděl, tak paní, paní Nerudová zase měla taháka a když dostala odpověď, na, kterém, na, kterou nevěděla nebo neměla připravený odpovědi na tom taháku, tak o tom nemluvila, protože nevěděla co, tak se zase otočili a najednou byl Gredal, Pavel byl Geroy. Víte, Ono se to dělá tak a já jsem když si čet knížku, o těch tajných službách v Spojených států, britských a vůbec ve světě, Mossadu. A tam se to dělá tak, jmenoval se to Kdo jede na Tigru. A tam se psalo o tom, že se ovládají státy tak, ty mocenské skupiny globalistů, dneska víme, že jsou to globalisté, nový světový řád, ať už to může ilumináti, jak to říkal Karel Gott, nebo jak, jak chceme, jsou to pořád tiž lidé. A já jsem přesvědčen, že to jsou v první řadě ty nejbohatší bankerské rodiny, které ovládají, finanční finančně svět, tak ti, aby si zajistili poslušné loutky, tak vždycky proti sobě postaví dva své vlastní kandidáty. A je jim v podstatě jedno, jestli vyhraje ten a nebo onen. Jestli vyhraje kandidát A nebo kandidát B. A z které je strany, to je taky úplně jedno protože jsou dosazení právě jimi tak, aby měli pojištěno, mám, mluvím o druhém kole voleb, aby měli pojištěno, že opravdu vyhrajou. Tu a tam se jim to jaksi nepovede. V případě Johna Fitzgeralda Kennedyho, který se jim vzepřel, protože byl taky kandidát těch Deep State už tehdy, amerických bažiny, ten se jim vzepřel, a chtěl omezit hlavní páku moci, a to jsou peníze, tedy e, FED, ve Spojených státech FED a Mezinárodním hledisku Mezinárodní měnový fond. Dokonce už začal tisknout státní peníze, státovky, červené dolary. Ty tiskárny začaly, e, ty rotačky začaly tisknout ty červené dolary, desetidolarovky, jestli jich bylo vytěštěno za 3 miliony zatím jenom, No a přišel Dallas a konec. Pak se jim vzepřel Fedu prezident Nixon. Ten taky chtěl omezit všemoc Fedu a těchto iluminátů. No a vyprofilovala se, vytvořila se afera Watergate a prezident Nixon, než aby byl v impeachmentu odvolán, což se nestalo nikdy v historii Spojených států, tak raději sám odstoupil. Byl k tomu donucen právě tím vyrobenou aférou Watergate. A tady u nás jsme, máme politika, který sice je oligarcha, který poslouchá Evropskou unii, protože je na ní závislý vůbec se svým podnikáním, nicméně právě proto, že on tady u nás podniká, je to největší potravinář v České republice, tak lavíroval tak, aby si nepopudil Evropu, aby ji poslechl, ale zároveň jenom v něčem, aby tady lidem nechal zachovanou kupní sílu. Protože pokud národ nemá kupní sílu, jde ekonomika státu do kopru. Můžeme si tisíckrát říkat, jako to tady slyšíme kolikrát, že my jsme závisí na exportu a my, my musíme jsme exportní země a tak dále. Prosím vás, největší zdroj státních peněz je vnitřní trh obyvatelstva, protože všechno zboží máme několikrát zdaněno. Čím víc utrácíme jako národ peníze za zboží, tím více peněz má, má stát už od dob nějakých 40. 50. let světoví ekonomové, tehdy to byl nositel Nobelovy ceny za, za ekonomii, myslím, že se jmenal Milton Friedman, prohlásil, že zásadní zabiják vnitřní státní ekonomiky je zvyšování daní nad obvyklou úroveň. Jestliže se zvyšují daně, zdražuje se, všechny státy na světě, všechni, všichni lidé na světě se musí chovat rozumně a chovají se rozumně. To znamená, že nevěří té vládě, že nebude dále zdražovat, že nebude dále danit a tak přestává nakupovat a šetří si peníze na zlé časy. Pak jsem se dočetl zase v jiných novinách, nebo na internetu, na jiném serveru, že Češi podrývají českou ekonomiku tím, že neutrácejí, že začali enormně šetřit. Začali enormně šetřit na zbytných věcech. Protože že lidi mají hluboko do kapsy, tak co si odepřou? Odepřou si oblékání, odepřou si drahé boty, kupují ty nejlev, nejlevnější u větnamců, nechodí na kulturu, nemají na to peníze. Nechoděj za zábavou, nemají na to peníze, Nechoděj za kulturou, nemají na to peníze a veškeré ty své peníze se snaží ušetřit a kupují jenom to nejzákladnější, tedy potraviny, no a samozřejmě ty, ty obvyklé výdaje za bydlení. A ekonomika jde dolů, to padá, no protože lidi přestali nakupovat. A co udělá vláda? No, uvažuje o tom, že zvedne DPH, aby měla peníze z 21 na 23%, zvedne, třeba v hospodským zvedne točené pivo, chce zvednout zase spotřební daně na, na poné hmoty, chce zdražit vodné, stočné a bydlení do vyšší daňové sazby. K čemu to povede? Ke dvěma koncům. Za prvé, ten účelový, co vláda chce, a to je snižování úspor obyvatel České republiky, protože patříme k nejvíce spořivým lidem v Evropě, což oni oni chtějí zničit naše úspory, aby nemuseli dělat měnu. Proto je taky ta inflace. A za druhé to ale povede k negativním záležitostem. Lidi nebudou kupovat, obchodní řetězce nebudou, mít co, nebudou teda mít komu prodávat. A udělá se spirála. Čím míň se bude kupovat, tím více bude zdražovat, tím více budou zvedat daně, aby ty peníze ten stát s těch lidí vyrval, a o to více lidí budou šetřit. Takže ten Milton Friedman řekl, že jestliže stát, který má problémy ekonomické, bude zvyšovat daně, tak si kope vlastní hrob. Já nejsem ekonom, budu se o tom bavit zítra s ekonomem, docentem, vysokoškolským profesorem Radimem Balenčíkem, což je odborník na ekonomii, tak se o tom budu bavit. Ale tahle ta vláda dělá tyhle ty zásadní chyby. Přesně tak, jestli vám starším určitě něco říká Výmarská republika, Weimar Republik, kdy ta buržoázní vláda, ale ta byla díky Až nelidským podmínkám Versajské smlouvy šla stejnou cestou. A já si pamatuju, a viděl jsem to na, na, na publikacích a na tom, na Indii, na internetu, jak tam byla několik set tisícová inflace, že ráno stál chleba 2 miliony marek a odpoledne už 6 milionů marek. Lidi, když si zatápěli v kamnech tak si zatápěli milionovými bankovkami, protože to bylo lacinější než papír z novin. A taky jsem viděl ty fotografie. A přesně touto cestou jde tato vláda. Takže se vůbec nedivím, že minister hospodářství a minister financí, ať už jsou svým povoláním cokoliv, takže začínají mít trochu hrůzu z toho, kam se řídí česká ekonomika pod vládou Petra Fialy. A jsme u druhé věci. Já už jsem se tady zmínil o panu prezidentovi, jejich prezidentovi, protože můj prezident není. Ten tady prohlásil, že v žádném případě se vůbec nebudne, ne, nejedná s americkou stranou o výstavbě e, letiště nebo základny, kde by mohli operovat nosiči jaderných pum. A ej, hele, dostalo se mi do rukou video z návštěvy z naší Varšavy, Polska, a prezident Pavel, tentýž jejich prezident Pavel, který tohle říkal tady u nás, tak tam říká o tom, že našim přátelům musíme vycházet stříc, že si bereme za vzor Polsko, které tam vybudovalo dvě, velká, dvě velké americké základny, že si musíme vzít za za vzor Slovensko, kde vybudovalo taky dvě letišti základny, ale potom řekl větu, která mě totálně zarazila. My už také budujeme v Mošnovně letiště, kde by mohly být umíštěné strategické bombardéry. To znamená, se strategickými jadernými zbraněmi na palubě nebo v závěsech na jednu stranu říkají, že tady nemáme a nebudeme mít a na druhou stranu to už budujou. Vy všichni, kteří bydlíte poblíž Mosnova, musíte vidět, že se tam něco děje, že tam je zvýšený stavební ruch, že se tam něco upravuje, že se tam mění dopravní značení, že se tam mění autobusové nebo, nebo trolejbusové nebo co tam jezdí linky. Dejte mi to vědět. Protože já jsem přesvědčený stoprocentně, že nám lhal pan jejich prezident, ale Polákům nehlhal, že tam tu základnu buduje. A pak jsem viděl ještě jedno video, a věřím, že nejsem sám. A bylo to video z jakési tiskovky generálního štábu České armády, nebo armády České republiky a mluvil tam nějaký voják, jehož jméno si nepamatuju a nevím, jestli tam vůbec bylo jmenováno. A ten nám tady hypoteticky krásně jasně nastínil, hypoteticky, co by nastalo, kdyby se na to rozhodlo jít do otevřeného střetu s Ruskou federací na Ukrajině. Těmito slovy, když to uváděl, tak v podstatě prozradil to, co říkáme my na alternativě, což je pravda, ale je to vehementně popíráno mainstreamem, že se vůbec na Ukrajině nejedná o občanskou válku, o onflikt, konflikt Ukrajiny s Ruskou federací, o něco, ale že se jedná o programovou válku NATO, Spojených států a Evropské unie proti Ruské federaci. Toto tím pan Pavel, Teda ten gener, ten voják, ten tiskovce řekl. Ale řekl tam další věc. My jsme tady říkali, a já už jsem se o tom tady bavil i, i s uh, politiky, i s vojenským odborníkem, panem Števcem. Ty zákony, které se teďka tady mění, tak já tomu říkám, že jsou to zákony spojené s mobilizačním zákonem. A braným zákonem. A ať už si to oni nazývají, ty politici a ty, ta vláda, jak chce, je to tak. Protože. Jestliže se dělají novely při mobilizačním zákonu, jestliže se tady vyhlásí cvičení lékařů na odvody zdravotní branců, a jestliže se tady připravují i takzvané prověřené osoby, nebo pověřené osoby, jak to říkala, říkala ministrině války, tak to není vážení nic jiného, než příprava k mobilizaci. A teďka se vracím k tomu té tiskovce, co říkal ten voják. Pokud by došlo k otevřenému střetu NATO, potažmo Spojených států, potažmo Evropské unie, dodávám já, s Ruskou federací, pak by byla česká armáda jedna z prvních, která by byla nasazena do těchto bojů, řekl. A vzhledem k tomu, že česká profesionální armáda je velmi nízkopočetná, neobešlo by se to bez mobilizace krátkodobého výcviku. Proto je potřeba oprášit braný zákon, oprášit odvodní komise a připravit se na tohleto. Další věc a hrůznější věc, kterou ten voják řekl, já se omlouvám, že jsem si nenapsal to jeho jméno. Našel jsem to dneska ráno na internetu někde. Čirou náhodou tak řekl, od prvního dne otevřené války NATO s Ruskou federací by se stala Česká republika cílem číslo jedna na jejich rakety. Bombardovali by se strategické cíle. Obyvatelstvo by si muselo připravit na to, že tomu dojde. Od prvního dne války. Takže oni nás, teď se vracím k předešlému, v před lednovému vystoupení náčelníka generálního štábu, tohle to byl jiný než opata, ne, řehká, než řehká, opata už je pryč, řehká, který řekl, že se Češi musí připravit na velkou válku. Víte, to jsou ta overtonová okna. Ty se povotevírají, lidi si zanadávají a ono se nic nebude dít během týdne 14 dnů, tak na to zapomenou. Ale oni se otevírají víc a víc. Takže všelijaké ty keci o tom, že všechna tato opatření nesměřují k jednomu cílu, a to je k mobilizaci, jsou lživá. Člověk se musí naučit poslouchat mezi vystřenými slovy. Dřív jsme tomu říkali číst mezi řádky. Vždycky tam byly náznaky. Dneska se ty náznaky skrývají v těch slovech. Takže mám z toho opravdu strach. Oni tvrdili, že to nic není, toto brané cvičení těch lékařských odvodových komisí, jo, že to je pravidelné, přičemž předseda Kubek, lékařské komory, Vaxer až do Aleluja, který, který by vovočkoval násilím všechny lidi, kdyby tam měli být svázaní do kozelce, tak tento člověk, evidentně prosystémový, už to nevydržela, řekl, že žádné pravidelné kontroly odvodních lékařských komisí se nikdy nedělaly. Naposledy se konaly, když byla ještě povinná prezenční služba a od zrušení prezenční vojenské služby a zavedení profesionální armády se tyto kontroly nedělali. To řekl předseda lékařské komise Kubek a já jsem to čet. Takže všechno to směřuje k té mobilizaci, jak jsem řekl. A tím odpovídám na některé maily, které jste mi posílali, proč nemáme taky něco nebo neříkám něco pozitivního. Samozřejmě můžu tady mluvit a mazat, řeknu to teďka úplně normálně lidově, můžu vám mazat med kolem huby, ale to můžete poslouchat mainstream a nemusíte poslouchat svobodné rádio. Já tady říkám věci, které jsou, které existují, které se dějí, akorát si vyzobávám ty souvislosti, takovýto pucle a skládám si to dohromady. A nic pěkného, pozitivního, ani, ani řekl bych, Radostného v tom není. Nežijeme v radostné době. A další věc. Teď zase hlásejí do tříd, do tříd enormně silné ročníky, protože jsou to potomci takzvaných husákových dětí. Ty chodí teďka už do školy. Do těch. Teďka těch škol je, je málo, protože tam to byly silné ročníky, ty husákové děti, a ty taky měli děti, že jo. A teď jsem si přečetl protest jedné pražské školy, která nesměla přijmout celou jednu první třídu, protože ta první třída měla být pro ukrajinské děti. Takže čeští prvňáci do té školy by neměli jít, ať si to rodiče se šeženou, kde chtějí, protože tam musí nastoupit ukrajinské děti. A další takovou věc, ty děti ukrajinské se nemusí povinně učit česky tak kde to, prosím vás, jsme? Tohle to se dělo třeba v Indii. Já teď dělám v tom cyklu nejstarší říše světa dělám kolonizaci Indie, Velkou Británii a přesně od roku 1600 postupně pomalu, nejdřív to byly nějaké ty misijní školy, pak to byly školy při těch obchodních střediscích, až nakonec od roku 1858, kdy tam bylo vyhlášeno, indické cís císařství, přitom císařovna byla zároveň královna Viktorie, anglická, tak se povinně v celé Indii děti ve školách museli učit anglicky, protože byl hlavní úřední jazyk v Indii angličtinu. Ten úřední jazyk angličtina je do dneška, protože to tam přetrvává, už jenom proto, že Indie je dneska nejlidnatější země světa. Je to tak snad 14 dní, co překročila a převýšila počet obyvatel Číny a těch nářečí a těch, těch, těch dialektů a toho, tam je strašná spousta. Takže to též se bude dělat u nás, že se budou přijímat ukrajinští učitelé v českých školách. No a na závěr řeknu moje obvyklé, já jsem dneska, dneska jsem si byl vyzvednout rozsudek. On mi to přišlo už dřív, na poště to bylo, ale po radě právníků e, jsem si to měl vyzvednout až poslední den, e, dokdy tam bylo uvedené, že to je k vyzvednutí a to bylo právě dneska. No takže jsem jel přes, dvakrát přes Prahu. Já jsem počítal při těch průjezdech Prahou, kolik jsem viděl ukrajinských aut. Pak jsem to přestal počítat, když jsem napočítal asi 17 při průjezdu Prahou. Dokonce jsem na té ulici, ono se to jmenovalo obránců míru, a dneska se to jmenuje Patočková, tak tak v tom pruhu levému, co se potom tam odbočuje doleva, tak tam nás předjížděli v nějakým tom drahým autě Ukrajinci a stáli vedle mě, jak se snažili nadspat do toho pravýho pruhu a nikdy tam nechtěl pustit. Celkem pochopitelně, když to byly výčuránkové, Vážení, tam byli čtyři kluci. Jestli jim bylo třicet, tak to bylo hodně. V tom autě byli čtyři a skláně stály vedle mě, takže jsem měl možnost si je prolídnout. Naštěstí neměli zatmavená skla na tolik, takže jsem tam viděl. A já se teda ptám, jestliže se tady u nás uvažuje a připravuje, i když to tvrdí, že to není pravda, mobilizace, tak proč tady, máme tady zhruba 700 tisíc ukrajinských běženců před válkou. Podle studií, těch sociologických studií, minimálně třetina z nich jsou mladí muži, kterých je tady hodně. Já se ptám, jestliže jejich země bojuje s agresorem z Ruska, jak to tvrdí, proč nejsou doma na frontě? Proč utíkají do České republiky, na Slovensko, do Německa, do západní Evropy? Proč utíkají před svojí občanskou a vlasteneckou národní postojem, povinností. My tady máme posílat své lidi, bojovat za ně, a oni tady budou po pobírat pořád ty svý dávky. Dneska jsem měl jednání s jedním bývalým politikem starostou a ve 21 tisícovém městě vědí, pozitivně vědí o tom, že přes tisíc Ukrajinců tam v tom městě je evidováno. Přes tisíc. Ale sám mi řekl, kolik jich tady je, bez evidence nevíme. Ale z těch evidovaných přes tisíc, tak je jenom 23 lidí prý, já to neumím ověřit, já jsem to jenom slyšel, kteří jsou ze skutečně válečné zóny. Ti ostatní jsou ze všech koutů Ukrajiny. I tam, kde se válčí tisíc kilometrů daleko. Ale dostávají stejné dávky jako u uprchlíci. Všichni ne? Bez rozdíl. Od státu, který je, se pomalu blíží ekonomickému kolapsu. Co to je za vládu, která takhle vládne? Co to je za vládu, mi řekněte, která bokrádá důchodce? Já jsem byl minulý týden jsem musel chodit nakupovat, protože jsem na to byl sám, tak jsem si dával pozor, když jsem tam chodil do ty čerství pečivo a takové ty věci, k večeři něco. Takže není pravda, vážení, aspoň z mého průzkumu nebo z mého všímání, jak to furt píšou ty sluníčkáři, že ti důchodci mají narvaný, narvaný bozejky každý den. Není to pravda. Já jsem se na to díval. Víte, co tam většinou mají? Rohlík, máslo, jedno mlíko a ještě nějakou, nějakou tu sušenku nebo něco takového. Nic drahého tam nemají. Maso tam mají velmi málo, protože je drahý. Schválně jsem, dokonce jsem byl tak drzej, že jsem si zajel, tam byly dvě paní důchodkyně, a byli kus ode mě, tak já jsem si jako prohlížel to zboží, co tam je v těch regálech a zajel jsem k nima, abych jim šmíroval do vozejku. Měli tam toho vždy obě dvě pár. Byl tam starý, starší pán se s manželkou, byli to lidi, kteří byli, no, ještě starší než já, to je co říct. A ty tam měli v tom vozejku, ani neměli vozejku, oni měli ten koš takový, ten tahací, tak tam měli nákup, protože byli přede mnou za 337 korun. Dva lidi. Ať mi někdo říká, že důchodci se mají dobře, že každý den vozej přeplněný, přeplněný košíky, přeplněný košíky e, žrádlem, abych to tak řekl. Ale co jsem v té Běle viděl? Viděl jsem tam kluká holku Ukrajince, kteří skutečně měli ten vozej přeplněný, ale tam kousek jak tam, je, tam byly ty balíčky všechny a tohleto, ale oni tam měli whisky, oni tam měli takovéto drahé věci. Já jsem se potom, že znám tu, tu paní v té kase, ptal, kolikrát se tak prodává ta tula morka, ta whisky a mám, skotská, A on říká velice málo. Oni tam měli těch vašek asi tři. Tyto lidé. A mluvili tedy, já jsem si myslel, že mluví rusky, ale nerozuměl jsem já, Rusky jsem se učil, takže bych měl něco rozumět. Takže já jsem mluvil ukrajinsky. A ty měli narvaný vozek, že jim přetejkal. Ti duchoci ne. Tak vážení, to jsou moje zkušenosti za tento týden. A protože už další věc, kterou jsem se chtěl s vámi, s vámi podělit, tak tady nemám, tak se podívám na vaše maily a nebo, nebo na SMSky. Tady mám jenom zase v červnu nikam nelítat, že je nahlášený zákaz letů nad Evropou. Já to přeskválně přečtu, já nevím, já jsem si myslím, že to je hoax. Nenahlášený, nahlášený zákaz letů nad Evropou v červnu způsobuje paniku otázky. Jak se zdá, tak na červen nebude letecká dovolená příliš kurzu, protože Evropa bude část měsíce prakticky bezletovou zónou, tedy výjima stíhaček to Od 12. do 23. června Budou na obloze nad Evropou platit rozsáhlé zákazy letů. Po, pozadím má být cvičení NATO. V případě plánování letu na dovolenou v termínu 12. až 20. června byste si nejprve měli ověřit, zda letadlo skutečně poletí. Nad Evropou má být téměř bezletová zóna a je jisté, že civilní lety budou povoleny jen velmi výjimečně. Během této doby se uskuteční dosud největší letecké cvičení NATO Air Defender. Tento manévr se stovkami letadel a stíhaček již způsobuje nepokoje mezi leteckými společnostmi, protože budou platit rozsáhlé zákazy letů. Podle zasvěcených osob panuje mezi leteckými společnostmi skutečně poplašná nálada. Německý Bundeswehr na dotaz označil cvičení za projev transatlantické, transatlantické solidarity. Tedy jednoduše řečeno, jde o akt naprostého podrobení se americkému válečnému průmyslu. Mnoho lidí, kteří chtějí mír v Evropě, to tak bude, také vnímat, včetně mě, jestli je to pravda. Masivní nasazení vojenských letadel a především směr cvičení na východ a do Ruska, samozřejmě to nejsou náhody. Energe Evropa je v těchto dnech ničena energetickou krizí, ekonomickou destrukcí, klimatickou panikou a velkým resetem. A připravujeme se na to, že bychom mohli jít de facto i do války. Společně silnější píše Bundeswehr na svém webu a šipky míří směrem na východ. USA nemohli navrhnout scénář lépe. A já přidám, tak to, jsem čet, to mi přišlo teďka právě, proto jsem to přečetl, to mi přišlo půl osmi a pět minut, tak proto jsem to přečetl. Tak uvidíme, uvidíme, jak to tady bude vypadat protože já znám lidi, kteří na ten termín mají dovolenou, zaplacenou dovolenou někde na Kanárech nebo kde. Tak jsem řekl, jestli se tam vůbec odletí, aby to nedopadlo, jako když se za, přestalo tehdy zakázali lítat kvůli tomu covidu nebo kvůli čemu do, do Ruska, tak spousta lidí, kteří v té době chtěli, měli zaplacené letenky do Petrohradu, tak jim nejdřív dali vouchery, když se to teďka kvůli válce nelítá, tam tak jim, tak jim, ty peníze vrátili, ale třetinu z té ceny letenky si nechali jako, jako poplatek. A zkrátka, dobře, stojí to, víte za. Tak vážení, jdu na ty SMSky. Samozřejmě telefon... 731-720-756 je k dispozici, je zapnutý. Tak, kdybyste volali, tak jenom si nasadím sluchátka a můžeme, můžeme e, si jí povídat. Dovideče, pane Kapal, opět zdravím z Texasu. Včera jsem si přinesla ze schránky povolávací rozkaz z francouzského prokonzulátu pro mou 16. -letou dceru na jedno denní prohlídku a trénink, jestli je způsobená pro vstup do armády. Já myslela, že mě klepne, protože nemají povinnou základní službu. Mají profesionální armádu. Tady se něco chystá a nikdo mi to nevymluví. Samo sebou ji nepustím ani do Francie, aby ji nezbalili na letišti po příletu. Není očkovaná a tam je to v armádě povinné. Jen aby to nebylo kvůli tomu. Ana Matěje. Tak tedy z Texasu volat na prohlídky 16-leté holky, a tak to je tedy síla. To, že mají povinnou vojenskou službu izraelské ženy, pokud nemají děti, to vím, ale tady to. Takže paní Matěje, děkujem. Byla to pro mě nová informace a věřím, že to té dobře dopadne a nikam si nebude muset jít. Tak teď je tady telefon, tak já ho vemu a beru si sluchátka, abych slyšel, co se povídá. Tak, slyšíme se? Už se slyšíme, ano, tak, slyšíme do... se. Slyšíme se, dobrý večer. Já Pepo, zdravím. Dobrý... Dobrý večer, vážený pane Kapele. Uh, já bych chtěl celkově pozdravit v první řadě posluchače Svobodného rádia a děkuji jim za všechny, za celou podporu a tak, jakoby prostě musím děkuji. Uh, a vrátím se, k to, jestli můžu, k tomu uh, nedělnímu uh, schromáždění já taky. Já jsem stejného názoru pane Vladimíru Jakovi, že podporuju každou iniciativu, která prostě jde proti režimu. Jo. A je důležité se právě vrátit do toho roku, dejme tomu třeba 53, když přišla ta měnová reforma. Tak tam jsme se odpojili od ročuldů. A vente si, že od roku 53 jsme postavili nevím kolik kilometrů dálnic, přehrady, železnice, banky, školy, byty, všechno, všechno možné. Do toho roku 89. Jo. A tam jsme právě v tom... Musíme si uvědomit, že to všechno bylo právě domluvené dopředu. A my tu ty demonstrace, tím právě narážím na tu demonstraci, nic nemůžou změnit. jo, Protože většinou Vemte si historicky, všechno se mění revolucí. Jo. A u nás to tenkrát teda bylo domluvené jakože sametová v úsovkách. A to bylo takové tiché předání zpět těm ročudům i s dnešními úroky, co na nás teď valí. Jo. A to se stalo v tom roce 89, pane kapele. A to si myslím, jakoby i já, když v tom jakoby vyrůstám. A Hrozně mě mrzí to, že ty lidé to nechápou, že oni tam jdou a mají to jako nějakou. Prostě, jak kdyby šli třeba na koncert, já nevím, nějaký její oblíbený kapely, třeba jo, a je tam ta sounáležitost těch lidí a pobaví se, jo. Vy jste, to... jste si odpověděl sám, ano, je to přesně tak. Oni tam jdou, protože tam jsou s lidmi stejného smýšlení. Oni si zakřičí no, no, no. a oni jsou šťastní, že jich je tam hodně. Já jsem taky šťastný, že jich je tam hodně, ale máte taky, pravdu, taky. nic to, vůbec nic to nezmění. A v tom 89. roce, je, kdo si myslí, že tu změnu režimu udělali ty lidi na náměstí, tak je velmi naivní, ano, protože teď padl celý východní socialistický blok. Blok? To no. není přeci náhoda. To bylo tak dlouho připravované a tak složitě připravované. Jenom se čekalo na záminku. Jenom no se čekalo na záminku. Jako dneska s dnešní Ukrajinou a tak dále. Furt to pokračuje. Jo. Pane bože. A lidé prostě pořád tomu tleskají. a nevě, nezajím, To je tím, že se nezajímají dlouhodobě o politiku. Protože člověk, nezlobte se na mě, ale Prostě žijeme vždycky v nějakém státě nebo republice. A politika je základem toho žití v té, v té zemi. Jo? A pokud se nevěnují té politice, aspoň nemusím se jí věnovat, ale uh, musím o ní vědět. Jo? A uh, pokud se tomu ty lidi, lidé prostě vyhýbají té politice, tak takhle to dopadá. Takhle to prostě pak dopadá. Mění se historie, mění se uh, školství, mění se osnovy. Mění se jazyk pomalu, jo. Teď už ty banky německý tady máme nějaký už i v rádiu jedou, jo. Hmm. Takže, co jsme chtěli? Je to tak, Pepo. Je to tak, nedá se je to tak. Víte, mě nejvíc vadí na, jedna, je to smutný, na tom vadí, na tom. Mě nejvíc na tom vadí. Musíme jedna to říct, věc. vadí mě musíme to prostě. Mě na tom vadí jedna věc. My tady jsme všichni vlastenci Aspoň tady ta ano. skupina, ale Rodina je to je, to je to jenom určitá část, zhruba 25% lidí e, národa e, je nespokojeno. 75% buď drží hubu a krok, nebo se veze, protože jsou v nějakých neziskovkách. No a pak přijdou volby a tři roky po sobě, a ty ukážou jasně, i když jsou, jsou zmanipulovaný částečně, ale ukazují jasně, jak ten volič, český volič na to kouká. Než aby volil opravdu hmm. dobře, tak to radši naháže těm letěm. Protože ono to jde salámovou metodou. No jistě. Tak jak se už o tom léta bavíme, ono to jde salámovou metodou a furt postupně a postupně a teď si vente, že zavírají lidi kteří třeba uh, si ponesou ruskou vajku, anebo písmenko Z, tak okamžitě budete prostě v hledáčku BIS, uh, jo, a uh, půjdete k soudu. A přitom to není porušení, my tady žádný zákon no, o tom nemám. Tím, tak, No přesně tak, ale ale vemte si, že to je ta salámová metoda a dneska hmm. lidé se prostě o tomhle bojí mluvit. Oni, oni neřeknou uh, svobodně, že prostě jsou na straně Ruska. Oni svobodně neřeknou, protože mají strach. Že když to řeknou, tak už budou, jo, na tom planíři někde. Mm -hmm. no a to je, to je právě ta sámová metoda. Furce někde ukrajuje, až pak. Uh, Prostě z toho vznikají tyhle ty, uh, národní muzea a tak dále, co máme v naší zemi. Tak jo, jo. Pepo, díky, budeme muset pomalu <laughs> končit, taky, protože taky. budu že uh, se, se taky napít. Uh, díky, osmá hodina. Ano, ano, no, přesně tak. Hodina, tak díky. díky. Uh, dobrou, noc. dobrou noc. Tak já vemu ještě jedno sms uh, než bude osm hodin. Zdravím vás, pane Kapale, dnes jsem četl na seznam CZ. potraviny zdarma pro lidi v nouzi k dostání Nové ve, nové ve 150 městech. To snad není možný. Ten fialový hnus musí skončit a pak je postavit před soud. Vše dobré, tonda z Vysočiny. Uh, ano. Jestli si pamatujete ze školy, když já jsem se to ještě učil, jak to bylo za té velké krize uh, v 30. letech, tak tam byly vydávány takzvané žebračenky. To byly poukázky na jedno jídlo, většinou to byla polívka, nějaký eintopf, jedno jídlo denně. A bylo to pro ty, kteří by se jinak nenajedli. No a toto, co, co vy píšete, tak to je jenom modernější ekvivalent toho eintopfu těch žebračenek. Pěkně jsme to dopracovali. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme čtvrtodníky přestávku a já jsem tady, chtěl dát jako nějaké písničky, které by se k tématu hodily, a pak jsem říkal, ne, já dám písničky, které budou trošičku příjemné a které budou, které budou takové normální ještě z doby, kdy byl ten svět normální. Takže ve čtvrt devět se zase budu těšit na slyšenou. Je po přestávce? A já okamžitě jdu na další vaše SMSky, protože jich je tady poměrně dost. Takže ještě vám v jednou všem přeji krásný dobrý večer. Dobrý den, četl jsem, že je na Ukrajinu nemůžeme poslat, protože mají status uprchlíka, ale naše chlapy by šlo. Nevím, co je na tom pravdy, Pepa z Ostravy. Já tomu nerozumím, já jsem jenom někde si dočetl, že prezident Volodymyr Zelenský požádal všechny státy, ve kterých jsou uprchlíci z Ukrajiny, kteří se vyhýbají vojenské službě a pohovalávacím rozkazům, aby byly posílány zpátky. A mám dojem, že jenom dvě evropské krajiny to akceptovali a nějak kvůli tomu vedly jednání. A naše vláda se k tomu nějak nevyjádřila. Tak já teda opravdu nevím, ale je to, je to podivné. Já, kdybych mě napadl, náš stát, kdyby napadl nepřítel a byla ohrožena moje rodina, tak já bych asi tu moji rodinu a tu moji vlast šel bránit. Takže je mi to také podivné s těmi, s těmi ukrajinskými kluky, který jsou v, tém, v tom braném věku, že jsou tady. Další SMS. -ka. Dobrý večer, pane Kapal. Vždyť nás ti, tu Ukrajinci okupují za bílého dne. Národní divadlo v Čile s tím klaunem novotným musíme se tvrdě postavit proti tomuhle systému. Já se ptám, jak dlouho tohle budeme trpět a to nám ještě chce tahle vláda, bídáku, zase brát z peněženek. Hlavně, že stát nakoupil od Tománka Tlustopedelníka za 100 milionů pozemky, které nakradl v době, kdy byl ministrem zemědělství, píše Tomáš. Já bych jenom, pane Tomáši, opravit. Ta ukrajinská vlajka není na Národním divadle, ale na Národním muzeu. Ale ono je to, toto tež, protože kromě symbolů, státních symbolů, mezi nimiž je státní vlajka, státní hymna, státní, hymna, státní znak, tak máme i budovy, které jsou národní. Je to v první řadě hrad, kde vlaje, vlaje vlajka Evropské unie, což je taky podivné. A musím podotknout, že za dobu prezidenta Klauze tam vlajka Evropské unie nevlála. Je to Národní divadlo a Národní muzeum. Všechno to je národní. Takže na tom Národním muzeu to je opravdu facka do tváří všech Čechů. Ale jak vidíme, tak tak jejich spousta, kterým to nevadí, například starosta Řepory, když byla ta protidemonstrace, teďka neděli myslím, tak jsem viděl fotku, jak se schovával v ukrajinské vlajce a schovával se za kordon policajtů. Statečný to chlapí, že? Tak a jdeme dál. Dobrý večer, pane kapale. pěti má pohodlný život, ale nikoli šťastný. Štěstí přijde jen tehdy, jestliže se člověk přinutí být dobrým a ne zlým, přejícím a ne závistivým, spravedlivým ne bezohledným. Hezký večer vám, paní Soně, a všem v rádiu a dobrým lidem, Jana Frčková Sklatov. Víte, paní Janičko Frčková Sklatov, máte pravdu, ovšem s jedním rozdílem. To všechno, co jste napsala, tak to platí o lidech, kteří mají svědomí lidé, jako je na tato pěti koalice a tato vláda, tak oni to svědomí nemají. Ono jim je to úplně jedno. Oni mají zadání, oni mají úkol a tak jako poslušný pes koná příkazy pána, i když se mu nechce, tak konají příkazy i tito lidé. To jsou lidé bez svědomí a to, že by nebyli šťastní, na to si můžete zapomenout. Oni šťastní jsou, protože mají tu moc, po které tolik a tolik toužili. Bohužel, a znova to musím opakovat, my, český národ, jsme jim k tomu dopomohli ve volbách. Je to smutné, ale je to tak. Zdravím odvážného chlapa. <laughs> v našem nejmenovaném městě na Moravě, které má 23 tisíc obyvatel, je oficiálně minimálně 1 tisíc Ukrajinců. Radek z Moravy. No, pane Radku z Moravy, tak v tom vašem moravském nejmenovaném městě to je přesně tak, jako v tom mém jmenovaném rodném městě a to je Brandy s nadlebem Stará Boleslav. Takže my to tam máme zhruba stejné a tady nakladně jich je enormně víc. Já to ještě zjistím, kolik jich, jestli mají nějakou evidenci, kolik jich tady je, ale e, viděl jsem je tady hodně pokladně chodit. Takže, a to, že nás okupují, víte, já jsem tady měl pořád s Janem Skalickým, skvělým, skvělým analytikem a bezpečnostním expertem, kde jsme se bavili o tom, že se tady děje něco velmi neblahého. A to je ukrajinizace našeho společenství, naší společnosti. Ta ukrajinizace nespočívá pouze v tom, že by se tady ty Ukrajinci roztahují, že by se cítili jako jakože se tak cítí a chovají, ale je to v tom, že my se začínáme mezi sebou chovat přesně tak, jako se chovají ti Ukrajinci. My jsme rozdělený národ. Já jsem nedávno četl takovou sociologickou studii, kde se právě hovořilo o tom, že 25% lidí není spokojeno s touto vládou a s tím, co se tady děje a vůbec s, tím, s tou geopolitickou situací. Dalších 25% je naprosto spokojeno, to znamená, že to jsou ti, kteří jsou napojeni na ten státní cecík, ani, ani, byste neřekli, kolik desítek, snad stovek tisíc lidí je napojený na státní peníze, ať už tedy ve státních úřadech přebujelých, a nebo v těch stovkách a tisících neziskovkách, a teďka nehovoří, kteří cucají peníze ze státního rozpočtu, ale jsou to politické neziskovky, jako je třeba člověk v tísni. Nebo ta společnost Jana Rumla za integraci integraci cizinců do naší společnosti a tak dále, tak ti všichni jsou živí z našich daní. Je to smutné, že my tady platíme všichni peníze takovýmhle budištníčenům a parazitům. A je jich strašně moc. 25% lidí se o to programově nezajímá. O dění v politice je to takzvaná pštrosí politika, protože ti lidé, a znám takové lidi, jsou někteří mezi nimi, mezi nimi jsou i mý přátelé, a nejsou to zrovna hloupí lidé, jsou to chytří lidé, vzdělaní lidé, kteří říkají, jsou to vrstevníci mi, a oni říkají, hele, mně už zbývá toho života hrozně málo. A já si ho chci užít v klidu, s vnoučaty, pravnoučaty, zahrádkou, chodit na houby, chodit s pejskem. Podívat se na nějaký e, pěkný film někde na, na internetu nebo na, na, na satelitu, pustit si hezkou muziku, ne tu, co se hraje v rádiu. A já se nechci rozčilovat, já se nechci nervovat, mi říkají, abych si večer šel lehnout a nemohl spát strachy. Tak se o to radši nezajímám. No a poslední čtvrtina národa, těm je to všechno putna. Těm je to všechno putná. A zase mám takový mezi, mezi svými vrstevníky, a mám známé. Já jsem se nedávno bavil s jedním mým spolužákem ze základní školy, který je teda bohužel těžce nemocný, teďka na tou nejhorší nemocí, a to je mu 74 pryč, on, on je z ledna 49. roku. A ten mi říkal, když jsme se o tom bavili, dimi ze vším k šípku, já tady jsem rád, že jsem ještě živý a já, mě to, já k volbám nechodím, já se o nic nezajímám. Já si večer sednu k televizi a, a koukám se na nějaký ty seriály a o nic se nezajímám. A to je přesně to, když se podíváte na výsledky voleb, tak třeba u těch voleb do sněmovny to bylo necelých něco přes 50%. To znamená, že téměř polovina národa na to kašle. A tenhle ten můj kamarád, ten spolužák, ten aspoň nechodí do hospody, možná také kvůli ty nemoci, ale tito lidé potom chodí do hospody třeba, tak nechodějí, protože ty už je tam tak drahý, že na to ti důchodci nemají. Ale tam, co jsou, co mají větnamci ty večerky, tak tam většinou si nadělá, udělají takové, ty, takové posezení. A oni ty chlapi tam jdou, koupí si tam koupí si tam dva dohromady tu dvoulitrovou flašku piva, protože je to laciný u těch větnamců. No a tam sedějí, kouřejí, povídají si, na místo, aby šli do hospody. No a teďka dal pan Staniura těm hospodským další ťavku, protože chce zvýšit daně na točené pivo. Tak v době covidu nám asi 40% hospod skončilo, a teďka ty, co přežili, tak jestliže zdraží, ještě, ještě zdraží pivo, tohleto točené, no tak to už tam nikdo chodit nebude. Takže se budou, udržej se jenom ty hospody, které, ty, ty vývařovny, které chodí tam lidí na obědy, kteří se na to specializují snad. Tak, další SMS-ku vemu. Dobrý večer, pane Kapal. Určitě se mnou souhlasíte, že co kupují důchodci je každému úplný prd. Celý život dřeli a tím to nezávidí. Víte, a to je to největší, největší tragédie současnosti. Tady mi to nepodepsal někdo. Nevím, jak... Ne, ne, ne nepodepisuje se tenhle ten pán, tak já ho nevím, ne, nevím, jak ho mám pojmenovat. Ale napsal pravdu a je to ta největší tragédie. Víte, dřív, Hluboko do historie, vždycky každé společenství, už od prvobitně pospolné společnosti, kde už tehdy pravděpodobně, protože vědci to jenom odhadují, byl nějaký náčelník a ten se obklopil těmi moudřejšími lidmi, tak vždycky byla jakási rada starších moudrých lidí. Ono to je celkem logické. Čím je člověk starší, pokud není, řeknu bych, za mentálně zaostalý, tak po celý ten svůj život, a to ne, prosím, nezáleží na výši, na výši vzdělání, ale každý člověk po celý život sbírá spoustu životních zkušeností, znalostí ve svém svém vlastním oboru a vůbec si z života a dívá se na ten svět z pozice zkušeného člověka, který toho hodně prožil. Což nemohou mít sebeambicióznější, a sebevzdělanější mladí lidé, protože jim právě ta životní zkušenost a mnohdy se říkalo i moudrost chybí. V současné době se tady programově strašlivě dlouho vede boj mezigenerační. To znamená, že se mladá generace poštvává proti svým rodičům a prarodičům. Já jsem nedávno četl takový krásný příměr, jak přijde vnuk ke svému dědovi a říká, dědo, umíš počítačem? Ne, na co? No to je hrozně, jak jsi jak zavostalej. A to znamená, že ani neumíš se Skypem a s Facebookem. Prosím tebe, proč vy jste vůbec, co jste vůbec dělali? A ten děda mu řekl, bydlíš v domě? No bydlím. Postavil ho tvůj otec a já. Máš tam nábytek? No mám. Vyrobil ho někdo z tvých předků nebo z předků tvých kamarádů. Jezdíš autem? Ti vymysleli také tví předci. Zkrátka, všechno, co teď vy, ty užíváš, říkal ten děda tomu vnukovi, tak vyrobili ti staří, o kterých. Ty říkáš, že ničemu nerozumí. Ti to vyrobili. Všechno, co tady máš, tak bylo vyrobeno, vymyšleno těmi předky. Vy vymýšlíte další a další věci, které budou využívat i tvoje děti. Ale nikdy neříkej o staré generaci, že nic neuměla. Protože ta mnohdy uměla věci, které se vy nikdy v životě ani nenaučíte. A to je ta tragédie, vážení. Tady je záměrně postavená generace proti generaci, záměrně postavené děti proti rodičům a v současné době, díky tomu New Age, novému světovému řádu, tak se staví muži proti ženám, prosazuje se single život, LGBT, Q, já nevím co ještě, 86 pohlaví, a já nevím, teďka už jsem četl jich je přes stovku, já nevím, co ještě dál. Odporuje to všem přírodním zákonům, jenom proto, aby se takzvaně atomizovala společnost. Aby tam nebyly celky, ale jednotlivé atomy společnosti. Aby se rozdrobila. Protože jestliže ta společnost drží při sobě s mladí, Vycházejí z moudrosti starých předků a rodičů, prarodičů a předávají té, ty zkušenosti, které získali od nich, od těch prarodičů a rodičů těm mladým, tak drží ta společnost pohromadě. Nenechá se tak ovládat. Pokud se toto rozbije, ta soudržnost rodiny, tak se rozbije všechno. Tak se stane, že bude udávat syn otce, matka, babičku a v obráceně. To je snaha současných mocných atomizovat společnost, rozbít rodiny, rozbít soudržnost. Víte, když já jsem byl mladý a začal jsem stavět, tak já jsem si stavěl barák sám vlastníma rukama s jedním mým kamarádem Zedníkem. A pak mi tam přišel ještě pomáhat jeden a stavili jsme to, takže jsem se naučil nahazovat, omítat, štukovat. Zkrátka jsme ten barák stavěli v podstatě ve dvou, až teprve ke konci, když jsme dělali vnitřky, tak ve třech. A já jsem se na tom podílel. Naučil jsem se to. Pak jsem postavil patro přízemí tedy a mezi kamarády jsem řekl, já bych potřeboval, pomoct přístavě prvního toho, toho patra, protože jsem musel na pátek, sobotu a neděli zastavit celou silnici, protože jsem tam potřeboval přes tu silnici dát kurtu na materiál nahoru. Vážení, přišlo mi tam 13 kamarádů. My jsme za pátek, odpoledne, sobotu a dopoledne neděli měli postavený patro do Gajchy. Takže v neděli ve dvě hodiny jsme tu kurtu dávali z té a mohla se otevřít. Mě by zajímalo dneska, i na té vesnici, protože ta stará Boleslav byla větší vesnice, to nebylo žádné velkoměsto. Na rozdíl od Brandeisa, ten, ten byl takový městský, ale Boleslav to byla, aspoň tam, kde jsem bydlel já u té houšky, tak tam jsme žili spíš jako na vesnici. Tak by mě zajímalo, jestli se ještě tohle někde děje, aby se sešli kamarádi. No samozřejmě, protože já jsem potom stavěl, když já jsem to dodělal, tak stavěl můj kamarád, který mi tam přišel pomoct a já mu to šel vrátit. Tak to tehdy chodilo. Dneska si to necháváme všechno udělat, především těmi, dřív to bylo těmi Ukrajinci, ti dneska už taky nechtějí takhle dělat, už taky chtějí se živit nějak jinak než touhletou prací. Takže je unikum sehnat řemesníka pro nás, pro starší, který by mi něco udělali. Protože já už to zkrátka fyzicky nezvládnu. A tohle to, co píše tady posluchač, který se zná no, tak už se tady už napsala, že se zapomněla podepsat paní Hanička Pokorná, děkuju. Tak paní Hano, máte pravdu, ty staří zpracovali a teď mají nárok na ten odpočinek. Mnohdy pracovali mnohem tvrději a účelněji než mnozí dnešní Mladí, protože ty se snaží tu práci sehnat, která nemá smysl. Jestliže tady truhláš, udělá stůl, tak ten stůl tady bude řadu let. Jestliže tady všechny, všechny profese jsou důležitý, ale mě vadí, že se dneska pohrdá dělnickými profesemi. A přitom bez těch dělníků, kteří vyrábějí skutečné věci, tak bez těch bychom se neobešli. Takže takhle jsem to myslel, paní Jana. Tak teď mu telefon, jenom si vemu sluchátka. Tak, dobrý, dobrý večer. večer. pane Kapal. Zdravím. Zrovna vás poslouchám a máte naprostou pravdu, co se teďka říká, že ty malíci tohle neváží. Udělali, co jste udělali vy, staří lidi, nemyslím to špatně, jo, vůči vám, já vím, že vám že vám už je taky dost. Ale no hodně. <laughs> uh, mě, mě, mě je 34, já neměl 30 letos, mm. ale uh, já nemít kamaráda, tak jsem nevybudoval první patro. Jmenuji mm. se Martin doležá. Já jsem se zapomněl představit. Pardon, omlouvám mm -hmm. se. Ale máte naprosto pravdu, že ty malí lidi dneska si neváží toho, co, co vlastně vy jste vybudovali, co vůbec za těch 70 let vlastně tady vůbec vzniklo. Uh, má to naprosto pravdu i v tom, že uh, dneska malý člověk přijde domů a natáhne ruku a tá to dej. Ano, ano. Tudle to, vše, to, všechno dneska takhle funguje a je to zvrhlost. Já jsem si na všechno i musel vydělat. První řidičák, všechno, tudle to... Všechno jsem si musel zaplatit. Já je to taky. nehoráznost, co, co, to, co to si dneska akoby, ty děti, ale to je to o tom, to, to chci říct, to je to důležité. Je to o tom, co ten člověk tomu děti dovolí. Já mám sám dvě děti, šest a 8 let. A to, co se tady dneska děje, ty LGBT, jak o tom formulujete, to je neskutečný. Já si nedokážu, ani dítě přijde ze školy, že se učí LGBT a že ona je něco, že dcera, je, dcera není dcera, ale je to, je to kluk nebo mm, něco mm, takového. je no, hrozný, no, to je, no. je yeah, hrozný. Yeah, Máte my... naprosto pravdu. Máte naprostou pravdu, pane Kapal. A jsem rád, že jsem se konečně dneska dovolal, protože poslouchám Svobodní rádio už minimálně 85 roku Poslouchal jsem no, víc od loňska, vlastně, co, začala, co začala válka na Ukrajině. A uh, je to neskutečné, co se tady děje. A když říkáte, uh, mluví se tam u vás na Svobodním rádiu o tom, že vlastně uh, vylidňování Evropy, vylidňování vlastně jakoby celého světa. Já se obávám, co s tím mýma dětma bude. Je to neskutečný. Tak a já vám, pane Doležele, řeknu ještě jednu věc. Já jsem se setkal s jedním mladým mužem, pracovitý, velice slušný, a mm -hmm. je mu 31, 30, žije s přítelkyní, a já jsem říkal, no a co takhle děti? A on říkal, do té doby, ani náhodou. My děti vůbec snít nebudeme, protože nevíme, do čeho bychom je přivedli. Ani se mu nedivím. Ale já vám řeknu to, co se stalo mně. Mně mm -hmm. říkala moje máma, moje maminka, tak ta mi říkala, když se, že, že jej to říkala její maminka, moje babička, která se narodila mm -hmm. v roce 1897, mm -hmm. tak když se narodila narodil mojí babičce, první syn, můj strejda, Mm -hmm. tak její maminka jí říkala, prosím tebe, do téhletý doby je po válce, chystá se krize a ty, ty to bylo, ten se narodil v roce 24 a ty mm -hmm. přivedeš do tohohle dítě. A pak mm -hmm. mi moje maminka říkala, když jsem se měl narodit já v tom 49. To roce, mm -hmm. tak moje babička jí říkala, holka, ty nemáš rozum v tomhletom, v tomhletom světě, do čeho toho kluka si přivedla, když se se narodil. No Jak se to opakuje, pane Kapalco? Přesně tak. když se moje dcera narodila, první moje dcera se narodila v 68. Hmm. roce, tak mi přesně a? to říkala moje maminka. Vaše maminka, přesně jo? tak. Takže ono se to všechno opakuje a kdyby si to všichni lidi řekli, no tak dávno tak tady lidstvo není. Ano. To máte pravdu, ale jakoby v podstatě, když se nad tím zamyslíte, nedivíte se tím lidem, jo? Asi si to říkali i ty maminky, i vaše maminka, i, va, i vaše babička, asi si to říkali to samý, ale nějakým způsobem to udělali, že jo? Já vám řeknu důvod, proč. Jak ta moje babička, když se narodil ten první strejda, a moje maminka byla druhá, mm -hmm. tak věděla, že ty děti uživí. Mm -hmm. Stejně tak moje maminka věděla, že mě uživí. Já jsem věděl taky, že ty svý dcery uživím. Ano, ano. Jo, když, se narodili, když se narodili první vnuci, protože já mám čtyři vnutky, už dospělej, tak mm -hmm. taky ty moje dcery věděli, že je uživěj. Že, ale podívejte se dneska, máte, vy mladí, má někdo jistotu, teď má do práci, třeba dobře placenou, ale má jistotu, že ji bude mít ještě za dva roky nebo za rok. Přesně to tak, je to toho. nebezpečí. Já se taky bojím, no. No, to je to nebezpečí. A to dělám v dřeval, dřevacím průmyslu. No. A když si znamenáte, jak se kácí lesy, tak je to neskutečný. No, no to vidím, to vidím tady. Mm. My jsme tady, od nás je 30 metrů za barákem les a před mm. 15 lety to byl les, to byla radost tam chodit. Hustej, krásnej. Mm. Kdybyste viděli, jak je to dneska vybraný. jo? Já vím, já tady chodím po Šumavě a to je neštěstí. Je to neštěstí, no. Mm. Je to neštěstí. A říkám, máte neskutečnou pravdu v tom, co říkáte. Ty děti dneska si toho neváží a už i moje generace v podstatě těch třicátníků, někteří opravdu ty neví, o co Opravdu neví, o toho, toho, ano, ano, co to Ano, ano, je to tak. Kolikrát, teďka, teďka v, ne, v sobotu, tak jsem poslouchal 24. letého kluka a on se jenom rozčiloval nad tuhletou vládou. Ale neřekl jediný způsob, jak by se to dalo napravit. Tak jsem jenom kroutil hlavou a říkám, ty jsi inženýr, já jsem jenom vyučený elektrikář, dělám třeba s tím průmyslu, ale do prčic, aspoň bych řekl nějaký řešení, mm. jak to udělat. Jo, v té energetice, teď je to průser, to, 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 je neskutečný, že to, pardon, že to takhle říkám, ale to je neskutečný bruser. Yeah, yeah, to, to yeah. se obrátí proti nám. Samozřejmě. A ty neziskovky, ještě, ještě že vám do toho skáču, ty neziskovky, jak to, jak to říkal, že tady je mraky neziskovek, proč to ten stát dotuje, když na to nemá prachy? Teď jim měli říct, jděte makat, jděte normálně pracovat. A ne, že teď budete živit na státu. To je taky druhá věc. To je takový, takový, já, já nevím, za, za komunistů se tomu říkalo příživnictví. To jsou všechno příživnictví na státu. Víte, ono, to oni to mají nařízený. Ty neziskovky vznikly programově. Vy jste to mladý, tak, vy ano, si tak neboj si nepamatujete, ale když se dostal k moci Havel, tak začal prosazovat takzvanou nepolitickou politiku. Mm -hmm. jo, mm -hmm. Bez Bejde. politických stran. Přesné ziskovky, mm -hmm. Právě přesto, aby tam rozhodovali lidi, kteří nikdy, nikdy nebyli nikým zvoleni. A, nic neudělali, nic A nic nemají to zvolili, odpovědnost. Jo? Mm -hmm. To je přesně Takže takhle to bylo připravené cel, celých 33 let. Mm -hmm. Máte pravdu. Je to smutný, jo, je to tak. Je to tak. Tak jo, díky moc, mějte tak se jo, díky a držím díky, vám palce. Poslouchat. Hm? Díky, Díky, Tak a tady mám vážení přátelé jednu, já jsem tady hovořil o tom, o tom leteckém cvičení, tak mi tady poslal náš posluchač Jaroslav, tak tady mi poslal, dobrý den, hovořil jste o leteckém cvičení Air Defender 2023, takže na oficiálních stránkách letišť už mají informace, a je to na stránkách HTTPS AIMRTPCZ v manuál aktuál sub 2303CZ HTML. Je tady odkaz. Takže už to mají o tom, o, o tom omezeném leteckém provozu provezu i na těch leteckých, v leteckých stránkách oficiální. Takže oni musí veškerá dočená letiště, Piloty amatérských letadel letecké společnosti informovat. Na uvedené adrese, kde je seznam letišť a informace o různých překážkách a omezeních, je uvedeno více. S účinností od 12. června 23 do 16. června 23 a od 19. června 23 do 23. června 23 budou pro mezinárodní vojenské letecké cvičení Air Defender. Dočasně vyhrazeny prostory roz, rozsahu a následující lokace. Takže tam jsou i uvedeny ty lokace, kde se lítat nebude. Takže samozřejmě nám potvrzuje to, co jsem tady říkal, že tady budou už připravovat další velké cvičení, ano, a směrem to je od ze západu na východ. Není co dodávat. Vůbec to není hezké. Tak jdeme dál. A tady, zdravím. Cvičení Air Defender bude od pro nás do 23. června 23. Oficiální informace pro letiště a omezení provozu Jarda. Tak nám Jarda to napsal v SMS a teďka jsem četl, mi to poslal potom mailem. Takže děkuji moc za tu, že to, že jste mi tam dal i ten odkaz na ty oficiální stránky. Tak, vážený pane Kapale a posluchači, je vy moc líto, že na v nedělní Maškarádě strany pro Vystou Pro vystoupil Jaroslav Foldina, který tam vystupoval proti cenzuře, ale nevadí mu, že stojí na poduju atlanticko-globalistických Atlanticko sil, které jsou pro NATO a EU. A navíc Rajchl a jeho strana učí udávat své demonstranty. V neděli někdo vykřikl, sundejte ten hadr a tzv. demonstranti ho udali policii. Žijeme ještě v České republice nebo v Česko-Ukrajině. Je mi líto Foldiny, který se spronevěřil stanovám SPD, zdraví Martin Marek. Tak, pane Martine, já jsem to vystoupení Foldiny viděl na videu a on, co tam říkal, tak to byla pravda samozřejmě. Ale když si uvědomíte, kolikrát pan Reichl ho, hovořil proti SPD, tak mi ta jeho účast na té demonstraci připadala jako nepatřičná. Já nevím, ale víte, mě tady bliká takový jedno červený světýlko, no. Nevím, já, si, já nevím, co si vám o panu Foldinovi myslet. Já jsem ho tady měl jednou, nechal jsem mu prostor, co si tady vyprávěl, co chtěl, od té doby jsem ho potom už dvakrát nebo třikrát žádal, aby tady vystoupila, odmítá. Zkrátka nechce asi chodit do svobodného rády, a tak teď už ho nezvu. Ale nevím, nevím. Mně se to zdálo, že vystoupil na této demonstraci, tak to se, se mi to zdálo taky takové podivné. Ale to, co říkal, to bych podepsal. To jako je pravda. A to, to co se to potvrdili, nejenom, nejenom, ti ostatní členové pro, ale i pan Reichl, takže oni skutečně nejsou pro vystoupení z Evropské unie ani pro vystoupení z NATO. A když si uvědomíme, že všechno to, co nás tady teďka cpe do bídy, cpe nás na zem, tak je všechno, pochází z Evropské unie, včetně elektromobility, včetně všeho Green Dealu a já nevím všech těch nesmyslů, tak vystoupení z Evropské unie by bylo velmi bolestivé, to všichni víme. Ale já to přirovnávám, když se řízne veliký nežit. Ten nežit člověka bolí a bolí ho stále víc a víc. Když jde k tomu lékaři, tak ten lékař řekne, to se musí vyčistit a řízne. Ta bolest do neumrtveného nežidu, když je veliký, je nepředstavitelná nepředstavitelná, ale trvá jenom určitou dobu. A pak se ten nežit začne léčit. Ten furunkl se začne zase zatahovat. Přestane to bolet a člověk se uzdraví. Kdyby tam ten furunkl zůstal, tak se může vytvořit další a může dopadnout jako Jan Žižka, který pravděpodobně na takový jeden neproříznutý velký furunkl zemřel na otravu krve. A ten furunkl, ten nežit, je Evropská unie. Mně je naprosto jasné, že by to bylo příšerně těžké vystoupit z Evropské unie. Nemáme takovou ekonomiku, jako má Velká Británie a nemáme tak úzké vazby na Spojené státy, jako Velká Británie. Nicméně pokud bychom vystoupili z Evropské unie a začali normálně obchodovat se, se všemi státy, které by o nás měly zájem, tak bychom se z toho dostali. Stejně tak, jako když se rozřízne ten furunkl. Ale jestliže se ten furunkl Evropská unie nerozřízne a ne, ne, my neprotrpíme tu hroznou bolest, tak nás to zahubí. Takhle to říkám já. Takže zdravím pane Martine Marku. Tak jsem vždycky rád, když se člověk podepíše celým jménem, protože to je, je to svým způsobem výraz statečnosti. V kor v dnešní době. Jdeme dál. Dobrý večer a teď už dobrý večer, pane Kapale. Společnost, která si neváží starých lidí, nebude mít nikdy zdravou novou společnost. Lubomír z Mannheimu. Pane Lubomíre, máte pravdu. Já jsem kdysi četl takovou větu, říkal to starý, starý muž Čukč, to byl tady ze Sachalinu, Čukč, tam, byla, tam byl národnost Čukčové. A tam byl nějaký mladý, který byl někde na nějaké školy, ten Čukš, a ten jim začal, začal radit, jak to mají dělat. A ten, ten starý mu říká, vy mladí si myslíte, že víte zbla všechno, ale já vám říkám, že nevíte zbla nic, protože o tom životě nevědí popravdu vůbec. Takže takhle, takhle... Hmm to je a ano. On se taky říká, že úroveň národa se pozná podle toho, jak se chová ke svým starým spoluobčanům. K dětem a starým spoluobčanům. Chování současné společnosti ke starým spoluobčanům je otřesné. To znamená, že naše společnost je otřesná. Bohužel. A je to záměrně budované, jak už jsem o tom hovořil. Jdeme dál. Hezká slova, pane Kapale. Co se týče, co se, a co se zbudovalo po roce 89? Několik fabrik, sídliš, přehrad, cest, nemocnic, elektrárny a tak A ti mladí si to vůbec neuvědomují. Tak já bych řekl, že se toho vybudovalo mnohem méně než dřív, ale přece jenom se něco vybudovalo. Tak mu telefon. Dobrý večer. Večer, já vás javím, pane Kapale, uh, Libor Vysučino. Já vám jenom řeknu takového něco krátkého, možná pláči, možná k Novinář, redaktor se ptá uh, ministra zdravotnictví, uh, no, no, chci válka. Ano. Uh, no, pane ministře, v Praze už máme léky, jak to vypadá, budou i v okolních městech a v regionech. Pan ministr se zamyslí a říká, samozřejmě, samozřejmě, výstava je putovní. Na no no, se no. a na a naslyšenou. Mějte se na Tak já vám řeknu ještě, k tomu dodám, co říkal tady pán, a to je fakt, víte, víte, jak to dneska chodí, že když přijdete k lékaři, a potřebujete nějaký lék, který je nedostatkový, tak ten lékař musí zvednout a jste dobrý kamarádi s tím lékařem, tak ten, ten, ten lékař musí vzít ten telefon, zavolat do té určité lékárny a řekne: Přijde tam ten na ten pacient a bude chtít ten na ten lék, já mu dám na něj recept a on tam ten pacient přijde a on ten recept dostane. Když tam přijde, pacient od jiného lékaře, který nemá takové dobré vztahy s tou lékárnou, tak mu řeknou, že ten lék nemají. A takhle to je běžné. To samé, naprost, dříve naprosto běžný endiaron, tak to se stalo přímo mně, že jsem šel do lékárny a tam se snám tak přede mnou byla nějaká paní a říká, že, že, že chce Endiaron a vám říká, že nemáme Endiaron, ptejte se příští týden, nemáme Endiaron. No a já jsem si tam šel pro lék nějaký, pro ten předpis, že já beru léky na, na, na tláka na srdce a říkal jsem, no tak já jsem potřeboval Endiaron a ten nemáte a já vám dva dám, protože jsem se s ní znal. Ale je to nedobré, je to nedobré, že léky se Já dávají jenom nebudu. známým. Tak, další telefonář. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapalé, zapletalba. Já jsem dneska byla v OBI v Unihupy na Zeminu. Hmm. A normálně, eh, jak. Kdo si říkal už loni, že odvážejí američani, jo, a ti, a tam ti, co to tam rozkrádají, Černozem? Ano, jo? ano, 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 na Stama. Ukrajině. Ano. A normálně jsem šuměla na to, jak z jara Černozem se prodává v Unihobi. Já jsem to tam v životě teda neviděla, tu Černozem. A to tam chodím pořád. Až letos normálně Černozem napit na Normální Černozem prodávají v obě. jo? Ano, Unihobi. Hmm. Normálně jsem hleděla. Takže je to fakt pravda, to, co jsem slyšela že to tam normálně odvážejí z tam a tu černozem pryč. Tak, tak, no ano, já jsem to taky slyšel, ale říkám, já je no. být, že se to nedalo, že jo? Jo, no, hmm, hmm. nedalo. A teď už, teď už to koupíte, prosím. Ještě jsem chtěla k tomu Rajchlovi. Uh, lidi si neuvědomují, já si myslím, že on se pokouší o druhý 89. Ano, a on lidi to budou brečet. Lidi budou brečet, ti, co mu na to skočili, Protože není normální, aby ČTK mu dělalo tiskovky a já už jsem po dvě tiskovky tam psala, co si o tom myslím, jo? Mm -hmm. A co si o něm myslím, jo? Že je to prostě udavač, protože je to udavač. A tady to, že, že kupe za Ameriku, za globalisty a za NATO a po každé mi to smazal ten příspěvek, po každé. Ano, mě to taky Takže... zarazilo, eh, že Dávají na městcí. Dneska jsem četl na městcímu článek ano. o něm. No, vidíte to. Jako toto je chystavé z vrchu. Ať mi to zkusí někdo vyvrátit, ale toto já si myslím, protože já už jsem, já jsem sakra opatrná na to, abych zase někomu skočila na let. Víte, no? To je přesně ono. Podívej, spočítejte si jenom, kolik takových eh, v uvozovkách mesiášů se objevilo a jak rychle no. se objevili, tak se zase ztratili my, co se o to dohloubky zajímáme delší dobu, tak to vidíme. A nejvíc mě vrdí, že, že člověk, který se tady po celá léta otevřeně, transparentně a statečně pere za lidi, no? za lidi, za národ, takže je, že je braný, jako já nevím, řízená v opozici tomu říkají a, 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 nadávají na něj. A přitom ten člověk vůbec, myslím, od Okamora, neustoupil za celá léta ani o krok z toho programu. A ten program je čistě pro národní. To pro se, proč ty lidi, oni zkrátka potřebují, víte, oni si starý Češi nebyli vůbec blbí, když si vymýšleli ty pořekadla. Nový koště dobře mete. No, je to, je to, je to, je to tak prostě. Jo. A, a že nechcou být ve vládě, že, že jim je dobře v teple tam. A, ano, přesně a tak. Takové, opakovaně opakovane. tady, kamora, no. opakovaně říká, že chtějí do vlády, chtějí no, si to odpovědnost. No, však samozřejmě, samozřejmě. A říkám, dejte si lidi, kteří jste skočili rajchlovi na les, dejte si na tu bacha, protože už, ta, už to, že že mu ČTK dělá tiskovky. Hmm. Jo? Je podezřelý. A, no, už to je sakra podezřelý. Hmm. Tohle, je zří, tohle, je řízené z vrchu. Nijak jinak. A, a Rajsl, chce zlikvidovat SPD. Jo? Má pod sebou kolera, protože ten prostě jenom hází špínu na SPD a jenom vypíhuje Reichla. Jo, jak on vždycky vykládal, na to kapal, na to okamura. A teď jak se provalilo, že je rajchl pro na to, tak už drží hubu, už neříká na to kapal, na to okamura, mm -hmm. ale pořád prostě špiní SPD a vyzdihuje jenom rajchla. Dejte si na to fakt lidi pacha na to. Děkuju. Bočiška Děkuju za radu. informaci, já bych to potvrzoval. Pořádně tak, prověřujte, než někomu věříte. Ano, nedůvěřovat slepě, nedůvěřovat každému. A to říkal Kryl, už Karel Kryl říkal. Uh -huh. Politikum to to nevím, se nemá, politikům se nemá věřit a důvěřovat, tak, ale mají se prověřovat. Tak, správně, přesně. To říkal Karel Kryl a měl pravdu. Prověřovat, zjistit, odkud fouká vítr, co je ten člověk za všechno no. tohleto. Aby opravdu člověk nenaletěl. Je to pravda. Přesně, máte pravdu. Přesně tak jo, pane, pane Kapala, jenom to jsem chtěla. Tak dobrou noc. Díky, dobrou noc. Jasne. Tak, vážení přátelé, to už to bylo poslední telefonát dnešního večera, máme po deváté hodině a já se s vámi dnes rozloučím už, protože už musím předat vysílání dalšímu studiu a zítra od 19. hodiny tady je, bude docent Radim Valenčík po Skypeu, a ten pořad má název Quo z Česká ekonomiko. Budeme se bavit o ekonomické současnosti České republiky, kam to spěje a vůbec všechno, jak to s námi po té ekonomické stránce vypadá. Takže nechte si, nenechte si to ujít. Já si s vámi pro dnešek loučím, přeji dobrý večer. No a na závěr si pustíme příjemnou muziku od plavců.